Jak by to vypadalo, kdyby Godzilla byla větší než naše planeta, tak na to se přesně, dáme pánové, dneska podíváme v minifilmu, který se jmenuje Mega Godzilla The King of Universe, neboli Král vesmíru, takže pojďme se na to podívat a jsem sám zvědavej a pokud chceš být stejně tak velký a obrovský, hoď sem like, taky mrkni na Real Geek, kde najdeš moje mikiny, trička, náramky, ale pojďme už se na to podívat a jdem teda na tenhle ten minifilm, takže Shutter Authority uvádí, ok, máme tady Shutter Authority, jinak všechno máte samozřejmě v popisu videa a máme tady nějaký přístroj, který se nazývá Resizer, jo, takže podívejte se na to a právě teď si myslím, že Godzilla ho použije, jo, přesně tak, vloží tam čip ze svého mozku a jdem se na to podívat, oh my god, ok, začínáme zlehka, jo, začínáme zlehka a přece jenom nemůžeme se zvětšit hned do velikosti vesmíru, ale vidíte, že každou chvilku se ta Godzilla zvětšuje. A jasně, tady máme nějaký zprávy, kdy prostě Godzilla ničí celou planetu. Sice tady je dobrý, tady je trošku vidět, že ta helikoptera je trošku green screen, ale to vůbec nevadí, jo, vůbec ničemu to nevadí. A jdem se podívat dál, oh, pozor, jo, 37 km dlouhá stopa od její pazoury. Oh, Ježišmarja, The Mountain Child. A podívejte se na to, jo, jak se tady kráčí těma horama, ne? Teď už začíná být obrovská, teď už začíná být fakt jako obrovská, protože začíná přesahovat vysoký hory a bude tam schválně vidět třeba Mount Everest, to jsem zvědavej. Jo, ale podívejte, to není dobrý, jo, tohle to není vůbec dobrý a nevím, co s tím, jo, úplně, co s tím ty lidi se budou snažit udělat, podle mě s tím nic neudělají. Ale teď už je tak velká, že dělá normálně stopy přes celý hory. Mě by zajímalo, o co tady půjde, ale podívejte se, teď už dáme pánové, chodí po celý planetě a máme tady big deal, jo, máme tady big deal, s kterým si myslím, že se možná popasuje nějaký astronaut ve vesmíru. Hele, jo, pozor, ne, vesmírná stanice, týpek si tady pouští hezky nějakou, jako nějaký orchestr a zároveň jí tady kukýsky, když v tom za ním je Godzilla, ale nic divného, jo, nic divného na tom není, ale jako kam, kámo, jo, ona se bude zvětšovat, ne, ona se bude zvětšovat až do velikosti, ne země, ne planety, ale celého vesmíru, jo, podívejte se na to, tyjo, furt se zvětšuje a já si myslím jako, že tohle to stačí, ne, nebo ty fakt jako chceš zničit úplně celý vesmír, no to mi neříkej, no to mi neříkej, ukáž, ježiš, jak to dža. Jak to jumpla, ne? Samozřejmě gravitace je ve vesmíru žádná, takže, takže teď se dostane na měsíc, ukažte. Když to je blbost, podívejte, jak si tady plave kolem měsíce, jo, lidem to trvalo tak hrozně dlouho a Godzilla stačí prostě jeden malý přístroj na ruce, aby se dostala přímo tady k měsíci. Mě by zajímalo, jestli něco třeba zničí, jo, v tom vesmíru, nebo jestli si tady bude jenom tak poletovat, každopádně já si myslím, oh, ne, ne, teď přijde střet, jo, teď přijde totální střet s planetou a tohle nedopadne vůbec dobře, ou, oh, ještě. Pane bože, to je normálně fotbal na jiný úrovni, jo, když tady, no nevím, jestli se to dá nazvat fotbal, jo, tohle už, každopádně posouváte celý planety a pozor, ježiši, ok, prstencová planeta, schválně napište do komentářů, co to je za planetu, jo, menší test našeho zeměpisu tady a ukažte, ty kamo, jako teď vážně, vážně, ne, ježiši. Pane bože, ok, s tím prstencem jak si hraje, ne, to je šílenost tohle, jo, to je zase normálně video pekelný. Ukáž, ty kráso, pojď, kámo, dobrý, použila plamen na to, aby se zažehla dál, hele, černá díra, myslím si, že to nebude žádný problém, jo, a je, tak jo, problém to je, každopádně černá díra vypadá jak tady prostě tobogán v nějakém akvaparku a koukám, že černá díra jí vyflusla trošku někde, co to... OK, zajímavý, jo, kámo, kam se s ní až nepodíváme, jo, jak vůbec neví, o co go, ne, vůbec podle mě netuší, co se tady děje a jako přinejmenším tohle vypadá velmi zajímavě, jo, podívejte se na to, ty kráso, pane bože, kam uvítáš a spadneš, to je další černá díra, jo, nebo co to je, nebo se dostaneš tady tím na začátek vesmíru, to by mě zajímalo, ukáž, a je, z naší klasický Godzilly, se nám stal velký třesk. Ježiši Kriste, podívejte, zbyly z ní jenom kousky a vypadá to prostě jako nový prvek sluneční soustavy. Každopádně, kamo, jo, o tom jsi celou dobu, jo, to byla celou dobu, aha, takhle,
To byla celou dobu, možná jenom prostě pohádka, ale pozor jo, Godzilla se to bude snažit teď napodobit, protože přece jenom chce zažít podobnou situaci. Tak jo, pojďme, jsme na to ready, no jasně, Godzilla úplně běží, počkej, jo jasně no, tak Godzilla běžně žije v mrakodrapu, to je úplně jako běžná věc. Nicméně, dámy a pánové, jo, tohle bylo teda naše video, kdy Godzilla byla extrémně velká, ale teď se můžeme ještě podívat na nějaký další videa. Tady se ještě můžeme podívat na video, kdy se teda super masivní Godzilla probouzí po 10 000 letech. Super epický video, kdy se, pozor, jo, super epický video, při kterém se super masivní Godzilla probouzí po 10 000 letech, což znamená, že to je docela dost dlouhá doba, jo. Představte si, kdybyste zaspali 10 000 let, tak už asi, za prvý už asi nebudete žít a za druhý si myslím, že to je dost velký problém, jo, protože nevím, kde byste se zbudili, ale vypadá to, oh yes, tady už otevírá tu svoji masivní tady čelist a jdem se na to podívat. Představte si, ono to docela, ona reálně teď ta Godzilla vypadá jak nějaká hora, každopádně já doufám, že takhle nebude za 10 000 let vypadat naše planeta, hlavně doufám, že teda tady ta Godzilla není teď na naší planetě. Jestli by takhle vypadala naše planeta za 10 000 let, nedopadli bychom úplně dobře, jo, co si budem povídat. Každopádně pojďme se podívat teda na ten epický záběr, kdy teda po 10 000 letech, kdy si dávala tahle Godzilla obrovský dlouhý šlofík, tak vstává a podívejte se na to, jak je epická, jo. Celá zem se třese, jo, to by, víte, jaký by bylo zemětřesení, kdyby jenom takhle ta Godzilla se snažila vstát a jsem zvědavý, co se tady teď stane, ukažte. OK, zařve a bude se dít něco zajímavého. Ježíš, no tak to je docela scary tohle. To by mohlo být klidně v nějakém filmu, ale myslím si, že to nikdo jako úplně neudělá. Ukažte, boom, a teď přijde ten její laser obrovský. Ne, jenom napružila krk a vypadá to, že to je úplně všechno, na co se zmohla. Zajímavý. Tady jenom, kdo by chtěl porovnání, tak tady máme video, kdy Godzilla bude jíst velrybu, jo. Což znamená, mělo by to odpovídat klasické velikosti Godzilly, jak je ze všech těch filmů a podívejte se na to. Vypadá to, jak když dáte svým psovi nebo kočce prostě nějaký pamlsek a ona se do něj zakousne. Každopádně, vemte si, jak sama o sobě je velká prostě velryba. Ale tady můžete vidět, že Godzilla jako, tyjo, dokonce si ji dokáže ugrilovat. Bod pro ní, jo, bod pro Godzillu, ale podívejte, ona to jí prostě jak takovou sardinku, jo, jak sardinku a není to roztomilý. Ne, není to moc roztomilý, jo, není to vůbec roztomilý, actually. Ok, další video, tady máme tematický vztahující se k tomu prvnímu a tady to video se nazývá, dáma pánové, Godzilla velikosti planety vstupuje na planetu, jo. Slovní hříčka trošku, ale jdem se na to podívat. Ta planeta teda není úplně jako extrémně kvalitní, každopádně, tak to si myslím v tenhle ten moment už by stačil jenom ten ocas, aby, kamo, jak se ti tohle zdá jako velikosti planety, tady to se mi zdá trošku jako větší Godzilla. Každopádně, co uvidíme, nějaký tady epický třeba jako výbuch, nebo třeba co, praštíš do ní tím ocasem, ne, vypadá to, jo, praští do ní, oh yes, vezme si, ne, kámo, jenom zařve, jo, ne, prosím, že to nebude všechno, já jsem chtěl vidět nějaký pořádný tady crash do planety a jenom jí tak jako přátelsky obejmula, nicméně, dáme pár vět, já si myslím, že by to mohlo být už úplně všechno z dnešního videa, pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně tady zanechte like, napište nějaký hezký komentář a bylo by to už úplně všechno. Mějte se krásně a čau.